nuda, to už jsme překonali. Nula, protože v momentě, kdy budeš mít poslední číslo a potom za to můžeme konec nemět. Je to samé. Tak to už je trochu moc 200 ještě. Čak na výzhodná. 2,3 V to už celkem jde, ne? To 2,3 to, není to jedno málo, ale... Vlastně máme tam udělaný volt mod, takže napěťový regulátor si myslí, že napětí procesoru je nějakých 1,9, ale proto je to vlastně přes odporový dělíč, tak skutečný napětí procesoru je tady. Nebude. Si nabutem takový docela úspěch. No, tak to A co to je za to? Celeron 600. A 1050 MHz, Jo, už tam máte. 1050. No je možný. Jo, je to možný. Ty brďo. Teplota na procesoru? Já myslím, že teďka už budeme kolem 5 stupňů. Ale byli jsme na -1. Byli jsme na -1. Jo. A navíc to Jo, že nám to tak mrzne. Spadne, jo, je tam. Pánové, vy máte úplný okno. Schválně, kolik tam bude? 1055 MHz, pánové, breaky jsme 175%. 55, jo.